Vypadá úplně vystrašidelně tam, úplně žízle, ale podívejte se, jsme tady 4. Ne, ty na to! Dobrý sounosky a vidíme zápas. Mara, než to mi nedělej! Nedělej! Domina, ty jde do vole? Pamatuj se, já přistav. Tu! Vy jste dělali ty sochy a viděla jste Lekínova. Já sedím, Ono tam všichni se vás hodit. Nevím, co se tady udělá. Zapej se. Ne, ty padářej. To by se... Já si robím. Co to zabrat? Ty se zvyšuje tlak. Mara, nech mě sedět. Právě. Ráda, ten zápas slouce, to je úplně romantické. Nemám brýle. Ale já to vidíš, ty nebyla, vole. A co, chci spustit brýle? Jako ty na dioptrie? Mám čulič. Tak to bylo taky, to by bohužel. Takže to neuvidíme, že tady kvárku. Vidíš to gumičko? Ty co gumičko? Víš co, ty na spičko, vidíš to fakt hodně? Co to je? Hej, já jsem zpěvák. Tak jo? Je Jusino. I'm a fire. Tender passion. Já už to neznám. Dej to pivo. Já jsem model. Neděj modelku, jo? Víš, že dneska není pátek. Pičo, fézek si... Kolik je hodin?